Prima uvádí. Takže bojlerští rváči. Myslím, že spíš bojlerští sráči. Děkuju, kámo. Posral jsi to. Walter Loki pořád žije. Zapálil jsi mu barák a vyvraždil rodinu, ty idiote. Udělal jsem jen to, co jste chtěl. Ale on žije. Pěkně jsi to zvoral, ty pitomče. Dám si tvůj ksicht k svačině. No tak, chlapi, prosím vás, prosím. Hajsl neprůstřelnej. Fajn. Ne. No tak běž. Můžem? Jack Jeffries, nemohl jsem dopustit, aby tě zabil. Děkuju. Ne. Budu to já. Co? Zabil jsi moji holčičku. A já zemřel s ní. Teď už je tady... jen payback. Paybacku odhodí zbraň a spojí ruce za hlavou. Věznice vyvolených. Celý svět nyní čelí tragickým následkům takzvaného pulzu. Tady vidíte vše, co zbylo ze St. Louis, dalšího města, které padlo za oběť. Po celém světě dochází zásoby a velkými městy zmítají protesty. Dnes se loučíme s Austrálií. Miliardy lidí umírají na nemoc z ozáření. Výskyt genetických mutací se stonásobně zvýšil. Po celém světě se objevují lidé se speciálními schopnostmi.
Máme první záběry člověka se superschopnostmi. Střílí elektřinu. Technokill prchá zprávě vyloupené banky, páni. Pronásleduje ho matriarcha. Čeká nás epidemie superlidí? Osobně jsem už několikrát slyšel prohlášení zapte všechny supráky. Americká armáda vyhlásila v rámci boje s těmito chodícími zbraněmi stané právo. A tohle jsou důvody, proč podporují zákon o právech superlidí. Živě sledujeme razii na superzločince Louba. Ptáme se, co nás ještě čeká. Spojené státy zavádí superzákon, který neprošel v OSN. Vzniklo dočasné detenční zařízení a jedinci se superschopnostmi jsou zatýkáni ve velkém. Vězení s maximální ostrahou v Saint-Tiburon má otevřít další podzim. Pulse Watch. Opravdové superzprávy. Zavřete mě do Senty. Všichni hříšníci se budou kát. Dobrý večer, jsem Sarah Michaelson. A já Glenn Berry. Zpráva dne. Mstitel Payback byl odsouzen na doživotí ve vězení pro osoby se superschopnostmi Saint-Tiburon. Walter Anthony Locke alias Payback je známý svým vražedným běsněním, které si vyžádalo 50 obětí. Někteří lidé Paybackovi za usmrcení zločinců vzdávají hold. I přesto stráví Walter Locke zbytek života v Saint-Tiburon pod dohledem ředitele Waltona Devlina. Právě ředitel Saint-Tiburon, Walton Devlin, je tu nyní živě s námi. Já jsem správce. Ne, ředitel. Jistě, správce. Vítáme vás tady. Co říkáte na obvinění z nelidského zacházení s vašimi vězni? Nelidského? Ne. Abyste se mohli odvolávat na lidskost, musíte být přece člověk. A do toho má nejméně půlka vězňů daleko. Máme tu mutanty, kyborgy, genie. Jako je třeba Julius Loup alias Loup? Loup je zrůda, co umí číst myšlenky. Ale tyhle blbosti jsem mu v sen typ překazil. Jo, vy totiž vůbec nemáte tušení, co moje práce obnáší. Je to tak? Vy osobně jste dohlížel na proměnu obyčejného vězení ve vězení pro ty nejnebezpečnější superzločince. Podle kritiků je Saint-Tiburon natlakovaný hrnec. A na tom je snad něco špatného? Nic, právě naopak. Pane Devline. Hele, a teď vážně. Spočítejte si, kolik lidí od nás za posledních 20 let uteklo. Nula, zilč, nada. Ve třech jazycích neproklouzne ani myš. Pane Devlin. Myslíte si, že je jednoduchý je tam udržet? Jsou to superzločinci, kteří ten zastavý puls vyvolali. Objevují se názory, že navrhované změny superzákona zachází příliš daleko a nejsou fér k těm, kteří porušili zákon poprvé. Hele, zlato, já nevím, kde vy všichni máte hranice a co už vaše srdíčka nesnesou, ale podle mě mohli klidně přitvrdit. Pomyslel jste přitom na osoby se speciálními schopnostmi, které skončí v sen typ za pouhý přečin? Ano, pomyslel. A za chvíli si řekneme, jak získat výhodnou pojistku proti superpoškození. Proboha, ještě mi to bude radit, královna. Blbá. Co je, co chceš? Přicházejí. Jen ať přijdou. Kafe je studený. Started out when I was young. The rage inside me came undone. Mama said, this life ain't easy. I killed a man with my bare hands in the dead of the night. Send me off down to a cage where I'll be alive. Don't blame. Já už jenom ty.
Pojďte doma! Za druhý. No, pojďte, pojďte, ať si vás prohlídne. Neupejtej se. Co se tváříš tak zkroušeně? Vypadáš jako kuka. Pěkný. Tady se ti bude líbit. No jo, ty budeš dělat v kuchyni. To je dostaný maso. No, pojďte. Hele, ten je pěkný, to vás zahlouvám. A Paybacku. Jseš můj. Sejdeme se pak uvnitř. Jo, to si píš. Jdeme! Hněte sebou! Nemám celý den. Ani omylem. A je to. Zařízení narušení schopností, neboli rušička. Je to ve světlech, ve vodě, v jídle. Venku jste díky vašim schopnostem neporazitelní, ale tady jste jako všichni ostatní. Obyčejní. Tak jo. Diego Díaz. Hochu, ty jsi empat? Seš tu se zločincema, kteří jsou prakticky chodící atomovky, zatímco ty... Ty seš milovník, ne bojovník. Seš prdelý, kámo. Užij si to. To je kdo? To je Payback. Zabil 50 chlapů, docela nářez. Upřímně. Čekal jsem, že z tebe bude větší strach. Ale asi to nebude tak žhavý. A máš to. Čemu se směješ? Na co čumíš? Oči dopředu! Já mám taky takovou schopnost. Super sílu. Takže jestli mě nasereš, tak tě nakopu do... Dobrý, to by stačilo. Pane. Všechno vidím a slyším. Zapište si všichni za uši, že tohle je můj bejvák. A v mým bejváku se prostě nemáte právo ani vysrat, pokud vám k tomu já sám nedám svolení, jasný? Aha. Ten má grády, co? Zařaďte se, prosím. Zařaďte se k ostatním, prosím. Tak fajn. Jak chceš? Dozadu. Dozadu. Jaký to bylo? Dobrý, neposral ses? Ne. Tak dobře. Vítejte v Sen Tiburon, zmrdi. Určitě jste o nás už slyšeli. Dost na hovno místo. Vy tu nejspíš chcípnete, což je smutný. Jistě jste si všimli, jak si na vás vaši budoucí tačkové leští klacky. Tak držte hubu a krok. Nejste tu na nápravu, jste tu za trest. A jestli se na mě teď díváte a říkáte si, kdo to kurva je, co mi tady rozkazuje, tak vězte, že je mi to úplně uprdele. Tak jo, předhoďte je lvům. Ano, pane. Mhm. Vítejte doma. Tak jo, vemte si věci a dovnitř, pohyb. No tak hněte se, jdeme. Můj pane, jsem střízlivý abdím. Na co sakra čumíš? Protivník náš ďábel. Obchází jak řvoucí lev a hledá, koho by pohltil. Vzepřete se ďáblu a uteče od vás. Z cesty. Vypadni odtud. Omlouvám se. Payback. A ty jsi? Diamond Jim, ty hajzle. Hoho! Diamond Jim od bojlerských hrváčů, páni. Jo, znám tvýho brachu. No, teda spíš znal jsem. Jseš mrtvej, zmetku. Máme tu potyčku ve dvoře. Tohle nemusíš vidět. Za mnou. Co? No tak, Jimbo.
To vždycky končí špatně. A to pro všechny. Co je vůbec? Nikdo nezastaví? Proč bysme to dělali? Koule z diamantu nemáš, co? Už nejsi takovej vůbec. To je ten problém se schopnostmi. Moc na mě spolíháte. A bez nich jste k něčemu. Vy všichni byli jste shledáni vinnými a vaším trestem je... Držte se zpátky, nebo to taky schytáte? Ani se nehní. Slez ze mě! To si děláš prdel. Ne! Dobrý, dobrý. Vemte ty blázny na ošetřovnu. Jdeme. Pohyb! No. To bylo něco. Kdože jsi? Kdo jsem? Jsem Gordon Tweedy. Konduktor, ne nic? S tou elektrikou fajn. Dobře, možná si byl tehdy ještě moc mladý, ale věř mi, kdysi jsem byl... Dřív jsem byl opravdu někdo. Pamatuješ si puls? Po pulzu jsem si přestal říkat Tweedy a stal se ze mě konduktor. A konduktor byl prostě bůh. A trvalo jim rok, celý rok vymyslet rušičky. A ten rok byl konduktor král všeho. A jak se dostal se? To je dobrá otázka, seš bystrý. Vždycky jsem si myslel, že konduktor odejde ve velkým stylu. A slávě. Místo toho na mě přicvakli rušičku, když jsem spal, jo, a od té doby jsem tady. Aha. Jo. Vězení není tak špatný, jasný? Řeknu ti, jak na to. Najdeš si výchozí bod, zvedneš ruku a zakryješ si to oplocení. Nezvládáš to, vidím to na tobě, chápu. Chceš prohlídku nebo máš teď něco v plánu? Ne, nemáš, seš ve vězení. Prohlídka. Pravidlo číslo 1. Zůstaň čistý, jasný? Jasný. Ve všech směrech, jestli uděláš nějaký bordel, tak si ho po sobě uklid a sprcha tě jednou za čas nezabije. Pravidlo číslo 2. Hleď si svýho. Jednoduše si hleď svýho. Nevyhledávej žádný problémy a oni si tě stejně najdou sami, ale proč jim to usnadňovat? Ne? Jasně. Sedíš tu za sebe. Pravidlo číslo 3. Nechceš, aby tě někdo zatáhl do problému. Ty znamenají delší trest. Chceš delší trest? Nechceš. Pravidlo číslo 4. Ať se děje cokoliv, nikdy, nikdy si tu nic nepůjčuj. Poslední, co tu chceš mít, jsou dluhy. Chceš mít dluhy? Ne. Nechceš. No jak dlouho tu seš? 5 let, pořád nemůžu uvěřit. Jo, jasně. Hele, tohle si nech pro sebe, dobře? Ti, co jsou tu na doživotí, tví fňukání neocení. Já nechtěl jsem fňukat, jen trochu fňukal, jdeme. Pohyb! Crime Watch má osen typ konspirační teorie. Fakt? Jo, jako třeba tajný experiment. Ale ne, teda už ne. Co? Ono se to tu dělo. Jo. Když zavřeli starý vězení, přicvakli na nás rušičky, abychom nemohli používat schopnosti. Tehdy se rozhodně experimentovalo s tím, co funguje a co ne. Ale už se to tu nedělá. Aspoň ne moc. Gordne. Darius. To je Darius. Co je on zač? Tenhle mladík tady je... Diego Diaz. Cože? Já Diego Diaz. Diego Diaz. Moc mě těší, rád vás poznávám, pane. Tenhle kluk tě bude stát život.
Ser na to, Gordne. Říkej mi, pan Společenský. Dávej si pozor. Je hodnej. Můžeme? Aha. Takže, jak dostali tebe? Byl jsem řidič. A. Poprvý. Někdo spustil alarm, daleko jsme neutekli. Jo, jednou klopítneš a najednou seš zavřený s nejmocnějšíma lidma, jejichž schopnosti už nic neznamenají. Ne? Ne, protože ty rušičky pořádně zamíchaly potravním řetězcem. Bez rušičky jsem mohl jedním prstem všechny usmažit. Teď jsem na nic, ale některý z těch chlapů pořád mají svou přirozenou velikost a sílu. Darius třeba... Ten sice nemá nadpřirozenou sílu, ale stejně se radši držíš zpátky. Nebo s Diamond Jimem, nebo s Paybackem, vlastně asi s kýmkoliv. Co ty vlastně umíš? No, nechci o tom mluvit. Respekt, v pohodě. Já neměl jsem se ptát, máme ještě spoustu času na to, abychom se poznali. Jasně, pokusil se odtud někdo někdy pláchnout? Odtud? Děláš si srandu? Ne, ty zdi jsou nedobytný jak prdel jeptišky. Teda ne, že bych s tím měl osobní zkušenost. Jo, jasně. Chápu, teď vážně. Jo. Je to pravda? Je fakt tady? Koho myslíš? Loup. Ano. Loup je tady a... Jestli tam nahoře někdo fakt je, tak tu i zůstane. Slyšel jsem různý věci. Jaký věci? Jako třeba, že kdysi ovládl mysl jedné ženské a donutili zabít celou rodinu. A pak taky, že použil telekinezi na jednoho chlápka a vytáhl mu mozek z lep... Jasně, poslouchej. Loup je ten poslední člověk, se kterým si tu chceš zahrávat. Myslím to vážně, protože bez rušičky... je nezastavitelný. Chápeme se. Má sice zvýšenou ostrahu, ale já o něm stejně radši ani nemluvím, takže už půjdu. Díky. Kdyby něco, tak na mě houkni. Jo. Uvidíme se. Jasně. Tam bych nestál. Hej, Gordne. Hej, Gordne. Co je? Je čas. No, konečně. Julius Loup alias Loup. Dobré ráno. Po čtvrté jste předvolán ke zhodnocení vašeho podmínečného propuštění. Až to bude po pátý, dostanu to ústr? Pane Loube, toto slyšení je určené k posouzení... Neserte si. Cože? Ne, pane Loube, nenechám vás toto slyšení zesměšnit. Nemáte mě rádi. Tak vypolipte zadek. A bude to vyřešeno. Pane Loube, nejste připraven k návratu do společnosti. Proč? To zvládnu. Naplánujte další psychologické vyšetření. Propuštění zamítnuto. To je mi ale překvapení, co ty zmrde? Jak se máte, řediteli? Pro tebe jsem správcem. A to svoje divadýlko si můžeš odpustit, jasný? No, jsem romantik. Frost skoro přišel na naše zápasy a bez těch sázek mi teď chybí nějaký nuly na účtu. Víš, jak to myslím? Co pak, žádné zásoby? Ne, o to se postaráš ty, ještě než odejdu.
Venku si možná uměl ovládat lidi a hýbat věcma, ale tady si jen další bastard za mřížema a tak to i zůstane. Takže mi dáš všechny svoje prachy do posledního centu. Nebo? Nebo mě nasereš a uvidíš, co se stane. Vy mi vyhrožujete? Bingo! Nadělám ti z toho tvýho mozku fašírku a je mi uprdele, jestli práškama nebo šroubovákem. Vyber si. Abych tomu rozuměl, dám vám miliardy, nebo mi uděláte lobotomii. Říkáš to správně. Přece si genius. Fajn, ale budu potřebovat pár věcí. Do prdele, nemůžu ho nechat jen tak proklouznout. Je ve vězení. Ne, myslím to obrazně, sakra. No tak, co ode mě vlastně chceš? Nemám celou věčnost, nebo mám? Zbývá mi nějaký... Měsíc, dva týdny, čtyři dny. Ty umíš počítat? Budu ti chybět, že jo? Dobré odpoledne. Pořád v bezvědomí. Dobře. Jak je strážníku Moralesová? Dobře, doktorko Josephsová. Zajímavé. Já jsem chtěla říct pravý opak. Dobré, jdu pro odpadky. Jistě. Můžeme začít tam v rohu. Děkuji. Máš nějaký problém? Ne, madam. Co je? Podíval se na mě. No, snad to není trestné. Moralesová. Ano, kapitáne. Potřebuju prohlídku cel v bloku B. Flu si asi zase dělá vlastní klásku. Jsem na cestě. Měj se na pozoru. Ani na to nemysli. Ano, madam. Hej. Váčku. Chápu, že ona taková být musí, ale já taková nejsem. Ne? Věřte nebo ne, ne všichni tady po vás jdou. Se mnou můžete mluvit, nebudou z toho problémy. Jsem Isabel, doktorka Josephsová, kdyby bylo třeba. Diego. Ráda vás poznávám, nic si z ní nedělejte. Nemá ráda nikoho. A co vy? Já jsem ráda mezi lidmi a tohohle místa se nemůžu nabažit. A co se mu stalo? Jak umřel? O ne, Bernie není mrtvý. Regeneruje se a já ho u toho studuju. To dokáže přežít bez hlavy? Ano, bez zařízení na potlačení schopností myslím, že mu znova naroste za týden a půl. To je úžasný. Je docela milej. Já... Asi bych měl jít. Jistě, jistě, nechci vás přivést do problému. Ale ráda jsem vás poznala, Diego. Já vás taky. Je tu. Omluvte mě. Doktorko Josephsová. Opatrně. Tak jo. Od poslední prohlídky je to už rok. Ano. Správce už po vás tolik nejde? Dalo by se to tak říct. Nějaké bolesti hlavy? Trochu. Zvládatelné. Jistě. Dávají tu do jídla přípravek na potlačení schopností. Asi jste slyšel, že správce Devlin jde do důchodu. Jo, možná se zmínil. Možná povýší někoho ze zaměstnanců, aspoň by měl nový ředitel. Představu, jak šéfovat vězení. Sen typ to bez správce Devlina bude úplně jiné, že? Ano. Jak šlo vaše slyšení? Stejně jako vždycky. Když jim budete pořád nadávat, nikdy vás nepustí. Psilaví. Hej, doktorko. Ah!
Přeju vám dobrou noc. Hezký kříž. Já vím, kdo jsi. Víš, jak vyrobit svěcenou vodu? A pak v ní vylouhuješ světce. Ukradl jsi miliardy a zničil životy. Je dobrá. Já jsem Alfa i Omega. Jsem ten, který je, který byl a ten, který přichází. Podíváme se, co v té palici máš. Hej, nech ho bejt! Ty! Zas se mě! Zabiju tě! V pořádku! Nechte toho, přestaňte! Nohy, na nohy! Jdeme! Poslyš, to byla skvělá práce, kluku. Díky, nic jsem neudělal. Ale ostatní to vidí jinak. Jaký to bylo? Dobrou chuť. Dal Spejbekovi ochutnat. Vlastní medicíny. Respekt, všichni kámo. O tom mluví. Díky. Jen říkám. Dobrá práce. Dobrá práce. Já jsem to neplánoval. No, ne, jasně, to ani náhodou, ale... Loup a... To je pro tebe. A jeho kumpáni si takových věcí cení. A tady. To může znamenat hodně. Budeš to jíst? Ne, to máš za prohlídku. Diego Díaz je borec. Jak dlouho myslíš, že to bude ještě trvat? Máme tu klub lidí, co nesnáší Paybacka. Co jsou všichni a klub lidí, co milujou doktorku, jsou vlastně taky všichni. Takže hned tak nepřestane. Asi tak. Klídek. Není to dobrý, ha? Užij si trochu. To se lehko řekne, ale nebyl jsi to ty, kdo mi řekl, abych se staral o sebe? Kluku. Poslouchej mě. Odteď už ti nikdo neřekne bažante. Rozumíš? Zavděčil ses všem, co tady kolem teď jsou. Dobrá práce, kámo. A já se teď musím řídit svýma moudrama. Moudrama? To znamená rady. Vím, co to znamená, dík. Dobře, ty teď máš cenu měnu, kámo. Jasný, takže... Na základě těch tvých rád? Mám dělat co? Musíš se soustředit. Mám se snažit zapadnout? Nebo ne? Všichni ti teď projevují respekt a to se tu fakt počítá. Hlavně si musíš dát pozor, abys neudělal nějakou blbost. Darius? Hele, Darius. Diazi, projdeme se. Sami. Jasně. Zůstane to tady. Ne, já to pohlídám, aby... Ty se s tím nemažeš, co? Vůbec nevím, o čem mluvíte. Jasně. Toho se drž. Zdravím. Chtěl bych ti poděkovat za laskavost. Pane Loube, není vůbec za co, bylo mi potěšení. Ale no tak, zvládneš to i líp, ne? Gordon řekl, ať si hledím svýho. Na něm vůbec nezáleží. Gordon je k ničemu. Za to tvoji pomoc bych určitě ocenil. A s čím? Jen maličkost. Nic velkýho. Služba v jídelně. Má karpální tunel. Vy dlužíte mě, ne? Chtěl bys další puding? Nebo tu chceš mít přítele? Chovám se ke svým přátelům hezky, že je to tak?
Ano, pane. Tak co říkáš? Můžu si to rozmyslet? Nepřemýšlej moc dlouho. To bude všechno. Chtěl jsem vám dát vědět. Dobrá práce, kapitáne Brody. Opravdu výborná práce. Díky, mám na jednoho z těch zmrdů přitlačit a zjistit víc? Proč bys pro boha dělal takovou kravinu? No, to po mně většinou chcete, tak jsem myslel, že... Ale ne, no tak. Nechcem se prozradit. Druhá strana nesmí zjistit, co plánujem. Alespoň do poslední chvilky. Takže ho mám nechat být? Ne, pro boha, už drž hubu. Neplatím tě za to, abys myslel nebo za nějaký plánování. Soustřeď se na svý pěsti, jasný? Přemýšlení nech na mě. Dobře. Pane? Musíte vědět, že se vám to vymstí. A co ty o tom víš? Já bych si sloubem nezahrávala. Není tak úžasnej pro boha. A ty, má drahá, ty vůbec nevíš, jaký to je tohle celý místo řídit. Vždyť sotva spím. Pořád přemýšlím nad tím, co budu dělat další den. To teda lžete. Fajn, tak ne. A co? Ale kdybys byla chytrá, tak to se mnou taky předstíráš. A vy byste si zase nezahrával sloubem. Leda nasrat. Na něj kašli. Mluvím o tobě. Jestli chceš sedět na mém místě, budeš muset spolupracovat. Trochu mi tu pomoct, jasný? Snažím se o to. Ne. Vůbec se nesnažíš. Tak jo, zkusíme to znova. Vidíš tady tohle? Podívej. Připravená? Tady jsou. Vidíš tyhle dva dopisy? V tomhle dopisu říkám radě, že jsi za mě nejlepší možná náhrada. Jseš outsider, tak by ti všichni fandili. Ale v tomhle dopisu jim popisuju, jak si opakovaně neuposlechla moje rozkazy. Několikrát. Moje místo? Neposlušnost. Moje místo neposlušnost. Chápeš, co tím si říct? Jestli mě nesereš. Strávíš zbytek svýho života papírováním někde ve sklepě nebo za kasou v nějakým skurveným obchodě na rohu Robsonovy ulice. Rozumíš tomu? Jistě, že ano, pane. Dobrý, kapitáne. Jo, jenomže... Věci se mění. K lepšímu? Uvidíme. Dnes je pokrm. Jo, přidejte se, kapitáne, he? Vaše prachy se mi hodí, já neprohrávám, co? Jasně. Wow! Poslední dobou jsem pořád v práci. Tak beru ženu na večeři. Romantika. Šťastná to žena. Jo. Moralesová, pojď na to! 40 mi dlužíš. Měla si štěstí. Po každý? Další den, další dolar. Přesně. Zdravím vás. Dobrý Přeju den. Vám hezký den v práci. Já to určitě. Dobré ráno. To je... Takže... Mám se před vámi mít na pozoru? Plýtváte svým časem. Opravdu? Ne na mě. Na těchhle. Jsou to bezcitná zvířata. Nerada vám to říkám, ale
Budete tu ještě hodně, hodně dlouhou dobu. Ve stejné kleci jako ta bezcitná zvířata. Umím se o sebe postarat. Pokud budete něco potřebovat, klidně si to nechte pro sebe. Hlídejte ho. Well, life has nearly killed me and my mind is putting me on the edge. Life has nearly killed me and my mind is putting me on the edge. Tak jo, pejbeku, jdeme, pohyb! Though I can barely crawl, I've got to walk where these angels feed a tree. Darkness nearly drowned me. Sunlight alone, don't it burn my eyes? Darkness nearly drowned me. And the sunlight alone, don't it burn my eyes? This valley is much too deep, and this mountain so very high. Gordon Tweedy alias Conductor. Ano, pane. To jsem já, pane. Z vašeho trestu jste si odsloužil 10 let. Máte pocit, že došlo k nápravě? Ano, pane. Rozhodně, pane, ano. Opravdu? Jsem napravený, to každopádně. Určitě. A na co jste přišel? No, že už vím, jaký to je být něčeho součástí. Opravdu? Ano. Ano, pane. Chci říct, tohle je komunita. Jen v ní musíte najít svý místo. A kam přesně v této komunitě patříte vy? Žádné vztahy, žádné návštěvy, dokonce ani poznámky od strážníků. No, podle mě Bůh určil. Omlouvám se, ale nechápu, co to má společného s mým... Na to, že tvrdíte, jak vám záleží na vaší komunitě, je dost těžké vás v ní najít. Jako byste ani neexistoval. Existuju. Nahlas. Říkám, že existuju. Já existuju určitě. Nemáte právo mi říkat, jakou mám hodnotu. Jasný? Jsem člověk. Já jsem člověk. Dojemné. Propuštění zamítnuto. Čas vypršel, jdeme. Počkejte, omlouvám se. Ne, já ne... Čau, chlape. Děkuju. V pohodě? No, lepší už to určitě nebude. Hádej, kdo si dnes vylosoval službu v jídelně. Kdo? Já. Super. Můžeš mi ukázat, co a jak? Dneska, ve dvoře. Je čas. Je čas to Pejbekovi vrátit. Co to děláš? Ale nic. Uvidíme se v kuchyni. Nastanou totiž dny pomsty, kdy se naplní vše, co je psáno. Jo. Já mám dost. Ukáže se tvá potupa. Chopím se pomsty a nikdo mi nebude bránit. Tak co?
Kdy vyrazíme? Ještě ne. Jako fakt? Ani jeden z vás? Čekej na syna. Jdem na to. Diego Diazzi, chci ti jen říct, děkuju. Za co? Jseš fakt dobrý kámoš. I v nejhorších časech. Jasný. Hej, ty blbečku. Jo, ty, na tebe mluvím. Velká gorila. S malým odznáčkem. Kde máš rušičku? Kde mám? Ale ne! Kde pak mám rušičku? No jo, když ona mě najednou začala hrozně tlačit. Ukaž mi ruce. Pošli posily do jídelny. Jo, jo, radši běžte. Já musím říct, seš docela v klidu a to mě zneklidňuje. Protože si říkám, že ty možná vůbec... Ty vůbec nemáš ani to... Ani... To nejmenší tušení. Proč vlastně mi říkají? Konduktor. Gordne, co to děláš, hej? Gordne, co to sakra děláš? Jo, skvělý. Zapomněl jsem, jaký je to pocit. Gordne, co to sakra děláš? Neboj se. Jen to tu trochu roziskřím. Jen menší jiskření. Přímo od vašeho oblíbeného konduktora. Teď! Stůj tady! Určitě. Kde mám obrázky? Moje milované obrázky? Tady. Bože, to je nechutný. Jsou na tom tvoje otisky. Vypadl prout. Funguj, sakra. Tablety nefungují. Tady Denny, jdu směrem do dvora. Tak, takhle se to dělá. Gordne. Chudák strážník Bob. Koplo ho to. Za to může ten skurvený loup, je mi to jasný. Loup se nepohnul ani o milimetr. Nenávidím ho. No bože. Tak pojď. Záložní generátory už měly naskočit. Tak kde je zatraceně nějaký proud? Já! Tak jo. Gordne, kam jdeš? Uvidíme se. No tak bojujte přece! Mám toho pokrk, nemůžu za to, není to můj problém. Ale proud už naskočil. Jak je to sakra možný? Dej mi to. Pohodě? Jo. Hej, ani to nezkusíte, mi zase rizíze ta.
Jak to myslíte, strážník? Chceš jen mě provokuj! Co? Zkus to! Tahni mi z očí! Jo, jo, tik tak, Jimbo. Počkám si. Tak jo, vy hovada, i hned si zalezte do cel na sčítání! Bob je mrtvej. Opakuju, Bob je mrtvej. Chci kompletní počet, okamžitě. Každý skurvy syn bude v cele. Sčítání už probíhá a lockdownový protokol zas jede bez chybičky. Paráda, alespoň něco v tomhle baráku funguje. No, přijdeme tomu na kloup. Hele, někdo to odpálil v jídelně, to se stalo a já chci vědět, jak se mu to povedlo. Ale no tak, děláte si snad ze mě prdel. Hlášení. Poslouchejte mě. Gordon Tweedy to tu odpálil a zdejchnul se. Kámo, ten o tobě jak slepice po flusu. Kdyby náhodou ještě někoho napadlo něco podobného, mý hoši mají od teď povolení vás okamžitě odkrádlovat. A jestli někdo máte nějaký informace o tom, kde by mohl náš bleskovej kamarád být, promluvte nebo mlčte navždy. Co se tebe týče, Tweedy? Věř mě, že Sylvester je ti v patách. Podívejme. Už žádný zasraný ploty. Mám ho. Zabil ho. Odchod ve velkým stylu. Devline, to nemůžu udělat. Oko za oko, kurva. Přichám zabil ho hned. Buď velká holka. A ukonči to se mnou. Nedělej, že se nebojíš. Zavři oči. Nemáš na to. Ty hajzle! Proč jsi mě to donutil udělat? Hajzle! Hajzle! Ty hajzle! Jeden! Ty hajzle! Hotovo. Sakra. Dobrý den, útěk ze Sen Tiburon. Dle našich informací vypukl ve vězeňské jídelně požár, který superzločinec Conductor využil k pokusu o útěk. Ale jednalo se jen o pokus. Osamělý vězeň během útěku před strážníky spadl ze střechy vězení. Gordon Tweedy zemřel při dopadu. Případ vyšetřuje SIS. V Sentip se tento rok jedná o 12. úmrtí. Kontaktovali jsme správce Devlina. Ale ten celou situaci odmítl nějak komentovat. Nyní se podíváme na miliardy lidí, kteří stále trpí na následky nemoci z ozáření způsobené pulzem. Ne, jsem v pohodě. Co ty a Mimčo? Nic není v pohodě, Diego. Říkali, že někdo skoro utekl. Jmenoval se Gordon. Ale nebyl jsem u toho. Nelži mi, Diego. Hele, snažím se dostat co nejdřív domů.
jako si nás chtěl ochránit? Martino, prosím. Jak dlouho? Jak dlouho tu máme čekat? Dělám, co můžu, jasný. Zažádám o zkrácení trestu. Devlin s tebou chce mluvit. Chci ti ukázat takový malý tajemství, Sentip. Ale je to tajemství, takže nikomu ani muk, jasný? Hele, tohle tady je samotka. A čas v samotce funguje jinak než normálně. Takže, když budeš zlobit, chlapče, postarám se o to, abys o sobě mohl přemýšlet a řeknu ti, moc to tam neutíká, minuty jsou jako hodiny, hodiny jako dny a dny. No, na ty radši ani nebudeme myslet. Co kdybys mi řekl, proč Loup věnuje takovou pozornost zrovna takové nicce, jako seš ty? Snažil se se mnou jenom zpřátelit. Chtěl laskavost. Přebrat službu. Zpřátelit? No, není milej. A neřekl ti ten tvůj novej kamarád náhodou, proč si vybral zrovna tebe? Karpální tunel. Karpální tunel? Tak jo. Často takhle koktáš. Poslejš. Víš, co uděláme? Můžeš se dál bavit se svým novým kamarádem, ale budeš mi o tom podávat hlášení, jasný? Vím, že jsi díky svým schopnostem citlivej. Je tu spousta chlapů, kteří by se s tebou o svý pocity rádi podělili. O ne, neboj se, neboj. Nikomu o té tvý teplouský schopnostce neřeknu, spoléni se. Ale nesmíš mě nasrat, jasný, chlapče? Ano, pane. Šéfe! Čo? Přicházím, zda to je vhod? Vůbec ne. Co pro vás můžu udělat? No, jen chci zkontrolovat svého váženého hosta. Slyšel jsem, že tvůj nohsled má karpál, nebo... Jak se to kurva jmenuje? Děkuji. Není to snadné. O tom nepochybuju. Upřímně, už 2 dny se mi vaří mozek, jak se snažím přijít na to, co tady kuješ za pikle. Za pikle? Vím, že kvůli rušičce funguje tvůj mozek jenom normálně, ale stejně nemůžu přijít na to, proč bys chtěl potom loserovi Diazovi, aby si zahrával s Diamond Jimem a těma jeho blbečkama. O tom bohužel nic nevím. Tak poslouchejte, chytráku. Začínáme mít takovej pocit, že my dva jsme se navzájem nejspíš trochu nepochopili. Ale ty teď musíš udělat rozhodnutí a nemáš na to moc času. Myslíš, že další správce tě nechá sedět v tom tvým hnízdečku? Protože já ti kurva garantuju, že jestli mi nedáš přesně to, co chci, tak toho budeš setsakramensky litovat. To vám věřím. Já jsem rozumnej člověk a dal jsem ti čas, ale řeknu ti, že už mi pomalu dochází trpělivost. Máš už jen 24 hodin. Jenom den? Zatahej za nějaký svoje zasraný nitky a dostaň ke mně moje prachy. To nepůjde. Cože? Zítra to nepůjde. Co jsi to sakra právě řekl? Trvá to. Takovou částku není snadné přesunout. Aha. A v důchodu budete mít vše, na co si jen pomyslíte, i víc. Ale ty se ven nedostaneš, je to jasný? Ano, já se odsud nikdy nedostanu. Proto vás potřebuju. Pokračuj.
Potřebuju od vás ještě něco. A co to je? Heslo na Wi-Fi. Takže ty po mně chceš heslo na Wi-Fi, no jo? Páň, jedno pro tebe mám. Radši si to napiš. Zasranej, skurvenej zmrt, hvězdička 69, to je heslo. Malými písmeny? Kreténe! Proboha. No jo. Kdy tady dole naposled někdo byl? Celá infrastruktura je původní. Nic se nezměnilo. Bohužel je pořád potřebujeme jako zálohu. Co když se ti blázni zase urvou ze řetězu? Zvládli jsme to. Zvládli? Jo. Yeah. Takže to šlo jak má? Včetně úmrtí vězně? Spadl. Spadl? Jo. Spadl. Hej. Máš tím snad problém? Jenom klid. A buď slušnej. Felišo, víš, jak to chodí. Pravidla jsou pravidla. Ale tohle jsou Devlinovy pravidla, ne pravidla Sentiburon. Dá se to dělat i jinak. Pravidla, jo? Já jsem loajální tomu, kdo mě platí. A vypadá to, že tlumička schopností byla osazena zdrojem se špatným proudem. Dobře. Zavolám udržbáře a opraví. Ne. Udělám to sám. Vezmu si k tomu návod, to zvládnu. Dobrá. Aspoň to tu vylepšíme, než správce odejde do důchodu. Nemůžeš se dočkat, co? No, nebudu nic předstírat. Myslíš, že jsi na řadě? Proč ne? Jsem tady nejkvalifikovanější. O kvalifikaci to vůbec nejde, Felíša. Myslíš, že Devlin to dostal za zásluhy? Je to idiot. Nedává to smysl. Pozor na pusu, kapitáne. Hej. Sama si dej pozor na pusu. Drž hubu, Denny. Kretére. Jdem odsud. Je tu smrad. Až po tobě. Company. I see my
Budem bohatí. A brzo se odsud dostaneme. Vstávat a cvičit, hnusáku. Aktualizace jsou skoro hotové. Vy jste schválil výměnu doplňků stravy? Znám chlápka, co zná chlápka. Sehnal mi super baštu za půlku ceny. A má ten chlápek dodavatele? Myslíš, že jsem tady bachař, nebo co? Dovolíte, pane? Jo, dovolím. Bože! Pane správce. Co je? Dávám pozor, co chceš? Záložní napájení bylo obnoveno. V budoucnu by se to nemělo opakovat. Fajn. Když už jsme u té budoucnosti, nějaké novinky od rady? Jo, pořád o tom diskutujou. Nedělej si starosti. Pořád tě zvažujou. Pane. Odcházíte už tento pátek? Sakra, skoro bych zapomněl. Cestovka. Fungujou ještě vůbec? Cestovky? Je na čase, abych vyjel na pořádnou dovolenou. Chci se ujistit, že tu po vás nezůstanou nedořešené věci. O to se vůbec nemusíš bát. Taťka Devlin má všechno pod kontrolou. Co říkáš na mou košili? Diamond Jim. Nechávám si tě na zvláštní příležitost, Čupko. Čupko? Tvůj čas přijde. Jsi dávno mrtvý. Nebojím se zlého. Měl bys. Šéfe? Za mnou. Jo, radši si ho hlídej. To je moc hezký. Servu ti to z ksichtu. Chci ho vidět. Dobrá. Co máš na srdci? Jsme přátelé, že? Jistě. Tak proč mi neřeknete, co se tu děje? Tweedy je mrtvej. To mě moc mrzí. Tohle pro vás jsem? Jenom pěšák v nějaký vaší hře? Měl by ses uklidnit. Já bych chtěl jen odpověď. Tak pokládej správné otázky. Co ode mě chcete? Proč jste mě vybral a nic neděláte? Trpělivost. Vězni musí být trpělivý. Co? Pokud ti něco přikážu, mám k tomu důvod. Ale neřeknete mi ho. Dokážete mě odtud dostat, nebo ne? Možná ano. Ale musí spolupracovat. Super. Tak mě aspoň do té doby udržte naživu. Vydrž do pátku, chlapče. To je vše. Dobrý večer, jsem Sarah Michaelson. A já Glenn Berry. Firma Lorenzini oznámila, že pevnost pro vězení Santiburon by měla být hotová koncem čtvrtletí. Bude hotová. Cože?
Bude hotová koncem čtvrtletí. Stavba superpevnosti se několikrát zpozdila, ale dočasné zařízení věznice Saint-Tip je nadále ukryto někde na severozápadě Spojených států amerických. Před budovou firmy Lorenzini protestovali aktivisté, kteří tvrdí, že superzločince stvořila sama, aby zajistila poptávku po speciálních věznicích. Údajně. Cože? Firma prý superzločince stvořila sama. Zmlkni, Glenne. Ještě slovo a všichni se dozví, co sdělal na večírku. Ten hajzl. E-mailem? Nemohl jste mi to říct do očí? Felíšo, rada rozhodla, že... Tímhle mě tu nekrmte. Co prosím? Nemůžu uvěřit, že s tím rozhodnutím čekáte až na poslední chvíli, zbabělče. Chápu, že se schováváte za radu a chcete to vydávat za jejich rozhodnutí, ale Brody... Hej, chtěla jsi mě vidět? Ne v tomhle kanclu. Moment, moment, tak počkat. Je to taky kandidát stejně jako ty. Má taky právo na kariéru. Jak to? Nemá ponětí, co vedení věznice obnáší. O čem to mluvíš? Nepotřebuje o tom vědět vůbec nic. Podívej se na mě. Ha, genius, jde mi to úplně samo. Jsem tady z vás všech nejvzdělanější a jsem tu nejdelší dobu. Já jsem tu stejně dlouho jako ty. A nemluv o mě, jako bych byl totální... To můžou říct i zdejší věznice. Klídek, klídek, lidi, no tak. Půjdu pracovat. Vidíš, s čím se tady musím potýkat. A hele, jsi úplně nažavená. Tak to má být. To je sexy. Ty to fakt chceš, co? Zasloužím si to a vy to dobře víte. Zasloužíš. A dostaneš svou šanci. Neměj strach. A Brody ji dostane taky. Jak ho můžete vůbec jen zvažovat? A proč by ne? Strážníci ho poslouchají, celý dvůr se ho bojí, musíš uznat. Je to férový souboj, čeho se bojíš? Toho, že děláte velkou chybu. Jestli dělám, to se teprv ukáže. Nabídli ti místo správce. To asi potěší, že jo? No, zatím o tom jen uvažujou. Nezníš moc nadšeně. Musím si to rozmyslet. Hej, Jimmy! Kapitáne Brody. Nazdár, jak je? Prý ses už 5 minut s nikým neporoval. Mám volno. Nezaslechli jste tady něco? Ne. Ne? O Devlinově posledním dni? Ne, pane. Fakt. V pátek se budete chovat slušně. Krotcí jako beránci, jo? Rozumím, pane. Stačilo by mi s ním 5 minut. Jaký plán? Slyšel jsi, kapitána? Pátek je den D. Uspořádáme mu takovou malou party. No, hotovo, už to jede. Tak jo, páráme odsaď.
Kapitáne, chce vás správce. Co s tím sakra je? Vypadá to jinak. Po tom, co spravili generátory, aktualizovali software. Chytrý. Předává ti štafetu? Uvidíme. Můžeš odmítnout. Opustit to tu? Hej, nechte toho! Pane Brody, paní Jonesnova, oba dva jste ukázali, co ve vás je, a za sebe musím říct, že to nebylo vůbec lehké rozhodnutí. Ale paní Jonesnova, vy, drahoušku, vy se na tu práci prostě nehodíte. Gratuluji, pane Brody. Doporučuju vám, abyste se Felíši držel, odvádí skvělou práci a je to opravdu velice milá dáma. Bez ní bych to takhle daleko nedotáhl. Tady to máte, papíry už jsou na cestě. Kam pak to jdete? Vůbec nikam. Co jí vadí? No, já nevím, myslíš si o mně, že jsem debil a právě jste mi dal její práci. Vážně? Zhoršuje se to. Nejmenuju se po nemoci jen tak. To je zajímavé, ale bez vašich schopností se to bude jen zhoršovat. Budu dál sledovat počet bílých krvinek. Díky, doktorko. Není zač a berte ty prášky. Tak jo. Tak co? Paráda, že? Líbí se ti, jak jsem to tu vyzdobil? Po všech těch sračkách, co jsi na mě zkoušel, jsem si říkal, že není potřeba loučit se nějak. Zvlášť honosně. Začneme. Jen ty a já. Vše připraveno. Já si budu moct v důchodu válet šunky v luxusu a ty? No, řekněme, že zařídím, abys měl pohodlí. A do prdele. Ty jsi fakt nekecal. Nemám to ve zvyku. No, tak na co ještě čekáš? Do toho? Nahrává se to. Nahrává. Zdravím. Já tu teď mám službu. To je dobře. Tak jo. Co to tam sakra dělají? Dělíš cesty. Mzdou hříchu je smrt. Nezájem. Hele! Uklidněte se, vy hovada, slyšíte mě? Drž hubu. Slyšíte to? Co se to tady děje? Tamhle ti. Postarej se o to. Nejde to. Nefunguje to. No tak na co čekáš? Stáhni to, nebo co tam děláš? Já se v těchto blbostech nevyznám. Co je? Papi! Máme zpátky schopnosti! To je něco. Cítím v hlavě jejich bolest. Klid. Soustřeďte se na mě, ano? O Ježíši. Někdo mi volá. Oh!
vězni jsou jak utržení ze řetězu. Tak je kurva sejměte, od co ho máte taser. Používají svoje schopnosti. Kurva drát, hned tam budu. Bože. Ale no tak. Hej, zvedněte prdela, hned mě odtud dostaňte. Hned! Nefungujou. Dobrou chuť. Protokol 2B. 2B. Pokud uvidíte kohokoliv v munduru, sejměte ho. Víš, co tady mám sakra dělat? Moment. Tak? Celý systém je napojený na generátor. Jasně. Tvrdý restart bych měl nahodit, ale vypnou se světla. Rozumím. Hej, zůstaň tu, jasný? Jdu tam. Ano. Slyšel jsi? Kapitáne Brody. Hej! Tak co bude? Jste nervózní? Drž hubu. Dělej svou práci, chlape. Stálo to za to. O čem to sakra mluvíš? O tomhletom. Co? Co to je? To je výplata. A je pro všechny. Vyplatil jsem kluky ve dvoře. Ty... Vy máte totiž na všechno stejné heslo. Wi-Fi. Software. Zabezpečení. Bude to v pořádku. Soustřeďte se na mě, jen na mě. Zvládnete to. Dobře. Jasně. Dobře. Dobře. Felicio, co mám hledat? Brody,
Rušička schopností bude dál působit, dokud nerestartuješ generátor. Felišo, nevím, co mám hledat. Pomoz mi! Po restartu se to na chvíli vypne a pak to zase naskočí. Mělo by to restartovat i rušičky. Felišo, neslyším tě, potřebuju vědět... Brody! Brody, musíš restartovat generátor! Potřebuji vědět, kde to najít! Brody, slyšíš mě? Neslyším tě, haló! Zapínám! Do prdele, Felišo, zapni si vysílačku! Hej, kapitáne! Doufám, že máš radost, kurva. Teď jsi tu se mnou v pasti, jak se ti to líbí? Teď už je jedno, jestli mě něčím nasereš. Převod fungoval a svoje prachy tu pořád mám. Šachmat, zmrde. Seš na sebe pyšnej? Víš, že nám teď dávají do jídla něco jiného? Už to není, co to bejvalo. Jasný. Kapitáne. Kapitáne. A jestli ty zatracený hovada venku lační po krvi, tak ať mě je to uprdele. Nikdo se odsud nedostane a já svoje prachy mám. Čemu se sakra směješ, co? Odpověď je jednoduchá. Stejně jako vy. Tak se pochlub, ty vychytralej panáčku. Vím něco, co vy nevíte. Víš leda tak hovno. To jsi nečekal, co? Ukažte se, kapitáne! Chci si jen promluvit! Jsem neprůstřelný. To je nad tvý síly, Brown. Pěkně tady chcípneš. Musíš být vždycky v centru dění, co? Myslíš, že to celý je náhoda? Loup říkal, že má někoho v kapse. Řekl bych, že to seš ty. Hotovo, už to jede. Tak jo, padáme odsaď. O, sakra, Danny! No tak, každou chvilku. Asi si myslíš, že seš děsně chytrej, hm? Máme to pojištěný, cukrouši. Rušičky nefungujou, fajn. Ale tlumičky ve světlech pořád jedou. Jo, to je fakt. A pořád papáš vězeňský jídlo, ne? Těch vašich straček jsem se nedotkl už od slyšení. Máte rád kouzla? Jo, mám rád kouzla. Končíš. Vždy co? Až tě zabiju. Pošlu nějaký svoje kluky zvenku na návštěvu za tou tvojí courou. Nasrad, Jimmy! Mám jednu schopnost, o které nikdo neví. Bože! Vím o tobě všechno, ty kreténe! Co bys mohl tak umět, o čem nevím? Co? Co se to kurva děje? Co se to kurva děje? Zajímavé, že jo? Hajzle. Restart hotovej.
to tu budu muset s tímhle blbcem trávit celou noc? Už je to asi dobrý. Dobře. Dobrý. Správce! Nasaďte mu masku. Na samotku s ním. Hned. Ano, pane. Tak vy žijete. Bála jsem se o vás. Vážně, Felíšo? Co kdybys to zkusila znova a přidala víc emocí? Pokud ti to uvěřím, koupím ti jízdenku do Hollywoodu. Protože děláš ve špatné branži, Felíšo. Co se to kurva děje? Dej ze mě ty pracky pryč. To jsem já, Devlin. To jsem já, ty debile. Správce týhle věznice. Co to s ním je? To nikdo neví. Viděl jsi záznamy, nebo ne? Vypadá to, že budu úplně přeskočit. Co se tu vůbec stalo? Vypadá to, že došlo k chybě při aktualizaci softwaru. Museli jsme vše restartovat. Chápu. A jak to, že jde naskočil záložní generátor? To zjišťujeme. Diamond Jim a kapitán Brody tam byli zamčení. Jim je mrtvý a Brody žije. Vypadáš fakt zdrceně, uděláme to takhle. Teďka pošli uklízecí četu tu místnost s generátorem uklidit a hned na to pošli kluky z techniky. Je ti to jasný? Kdo říká, že byli právě tam? Domýšlení informací. To přece musí člověk umět, když chce někde velet. Už to chápu. Tak to Brody ho určitě potěší. Bez obav naučíš se to, paní správkyně. Správkyně? Slyšela jsi mě. Věřím, že všechno hravě zvládneš. Když děláš tak dobrou kávu, No tak fu. Dovnitř. Je konec. Pohyb. Tak běž! A ty zůstaň! Doktorko? Jenom sekundu. Jasně. Tak jo, můžete jít. Zdravím. Nestihla jsem vám poděkovat. No jo, potom všem. Jo. Posílají mě jinam. Opravdu? Jo, dělí teď schopnosti do různých kategorií a ty moje očividně nejsou úplně světoborný. Nepodceňujte se, prosím. Někdo řekl, empatie může změnit svět. Já nevím, co bych ještě řekl. Taky odtud odcházíte? Ne, uvědomila jsem si, že bych měla zůstat tam, kde mě nejvíc potřebují. No, doktorko, těšilo mě. Dávej bacha, bažente. Vy taky. Doktorko, potřebuju dávku Haldolu a Ativanu pro Louba. A kdo o to žádá? Správce Devlin, poslední rozkaz. Takže dáte mi to, nebo si to musím vzít sama?
Můj názor? Vyvázl jsi až moc snadno. Johnsonova? Jste si jistý, kapitáne? Nikdy jsem si ničím nebyl jistější. Co vás teď čeká? Rodina. Dobře se s vámi pracovalo. Napodobně. Zvláštní, že ses do té vzpoury nezapletl. Bylo to v dopise od Devlina. Prakticky prosil, aby tě propustili. Gratuluju k propuštění. Děkuju, madam. Hodně štěstí, chlape. Díky. Netřeba. Naschoď. Chci potvrdit svůj soukromý let do Švýcarska. 45, ano. Jo, přesně tak. Uvidíme se. O, páni, tohle je mnohem lepší, mnohem lepší. Vyšlo to skvěle. Wow. Tak můžem? Ano. Šéfe, mám vám pořád říkat louk? Ano. Edgar de Souza. To jsem já. Odsloužil jste 3 roky z vašeho trestu. Máte pocit, že došlo k nápravě? Ano. Svůj vztek mám pod kontrolou a už se mnohem líp chovám. Na základě důrazného doporučení pana Devlina se rada rozhodla vás propustit. To je paráda. Děkuju. Chcete říct vtip? Jistě. Co je horší, než přijet děcko? Nevím, co? Dostat ho z kol. České znění připravili Jiří Švarc, Pavel Dittert, Svatopluk Šuler, Jan Maxián, Kateřina Lojdová, Alexej Piško, Kateřina Peřinová, Ivo Novák,
Zbyšek Horák, Petra Hobzová, Bohdan Tůma, Aneška Pohorská, Radek Hope a další. Překlad Monika Liptáková, zvuk Richard Tomíček, vedoucí výroby Eliška Hofmanová, vedoucí dramaturg Daniel Košťál, šéf-producent Jaroslav Richter, dialogy a režie Daniel Dítě. Vyrobila FTV Prima, společnost s ručením omezeným v roce 2022. Já jsem Sara Michaelsová. A já Glenn Berry. Po vzpouře ve vězení pro superzločince Sen Tip došlo k útěku a jeden z chovanců je na svobodě.
V den odchodu správce Devlina vypukla vzpoura a vězni byli schopni používat své schopnosti. Nevíme, proč došlo k poruše rušičky, ale údajně jsou všichni zpět ve svých celách. Uprchlík známý jako Zed byl při útěku ze Sentyp zachycen kamerou. Nyní uvidíte poslední záběry našeho kameramana, které ho stály život. Toto je varování pro všechny obyvatele. Zůstaňte uvnitř a zamykejte se. Dle našich informací je Zed infikován supervirem a je to zompír.